Každý den nemůžeš vyhrát. Říká kdo? Pokud je kasino tvoje, vyhráváš pořád. Na kameře nic není. Díval ses do balíku? Je to čistý. Není to cinknutý. Ale něco tam je. Malá prohrává a velká vyhrává. To vidím taky, ty chytrej. Tak se pokus ho při něčem chytit. Co myslíš, parťák? Gratuluju. Můžu přisednout? Děkuji vám. Třeba to štěstí pak přeskočí i na mě. Já tomu vlastně tak moc nerozumím. Teď si pochopitelně počítáte v hlavě. Ale vlastně nic nevíte. Je to jenom předpoklad. A dá se vyhrát jen s předpokladem? Nový balík, prosím. Cash out. Můžu říct svůj předpoklad? Tady v téhleté kapse něco máš. Tím ty karty označíš, my to nevidíme, ale ty jo. Nějak to označení vidíš a dokud se nevymění balík, hraješ vysokou hru a vyhráváš. Tak co? Předpoklad. Ale řekneš-li to správným lidem, získáš prachy. Vidíš toho chlapa v kožené bundě za sebou? Říká se mu Ali Kleštič. Tak já půjdu a řeknu mu to. Ne, to bych nerad. Půlka je tvá. Ne, tak tři čtvrtiny. Já jdu. Pro boha živýho. Co jsi udělal? Zas mozek. Mluv. No, měl zřejmě naspěch. A proč tady nechal ty prachy? Nehrál pro peníze, ale pro radost ze hry. Hele, ty to fakt neřekneš. Ale není co, Čengizi. Navíc tvá ochranka v čele s Alim by ho jistě prokoukla. Že ano? To jo. Ty jsi tedy. Nejsi marnej. Tak pojď už roztočíme trochu ruletu. No. Co to je? Možná ti to přinese štěstí. Bez urážky jen legrace. Tak pojď. Jaký je ten Ezel? Je zajímavý. A víš, co se mi na něm líbí nejvíc? Že je moc hezký? No, to taky není špatný. Ale je pořád takový smutný a zraněný. Člověku by se hned chtělo o ně nějak postarat, aby mu bylo lépe. Co se mu stalo? No, to by mě taky zajímalo. Z vnějšího pohledu je to moc pohledný boháč. Velký hráč, takový typ playboye. Nikdo, do koho bych se někdy mohla zamilovat, ale stejně na něj myslím. Podle mě je zájem víc.
Aileen, dobře. Ahoj. Telefon. Promiň. Ano, zlato? My jsme vyhráli. A co? Tu cenu Mavi Elmas. A miláčku, je tady hrozný hluk. Co máš? No, Mavi Elmas. To je ta cena pro hotely. Čekám na to měsíc. Aha, jo, super. Skvělé, moc si gratuluju. Kdo by to měl vyhrát, když ne ty, co? Nezajdeme to někam oslavit? Víš, miláčku, dokonce jsem zamluvil i místo, ale bohužel mi do toho něco nečekaně vlezlo. Přišel jsem někdo od Kodamanu. Kdybych odešel, bylo by to zlý. No, to víš, práce. No dobře, zlobíš se, že jo? No tak hned vyrážím. Ne. Půjdeme zítra. Dobře. Podívej, zítra ti připravím překvapení. Zblázníš se. Miluju tě. Co je? Kam pak? Noc teprve začíná. Správně. A proto odcházím. Teď měníme lokál. Problém? Ne, žádný. Ejšan netuší, že se k nám dnes večer přidá. Táta přišel. Ne, zlato, táta přijde pozdě. Mami, vzbuď mě prosím, až přijde. K tomu letadlu mi nejdou přidělat křídla. Táta mi pomůže. Jistě. Dobrou noc.